Líbí se mi ten hashtag Rageput a Whack Your Balls. To je vibe dnešní mapy v Golf with Friends. Jsem tady s Tomášem a s Radim, vítejte. Ahoj. Kdo ho nechal vybírat mapu, ty vole? Kámo, nechte mě vařit, já jsem v pohodě. Jo? Jsou to jednoduchý mapy, všechny jdou jakoby na jeden šťouh. No tak to je hole in one, vole, leda ve snu, tak. Ne, fakt všechny jdou na hole in one prostě. Jo. Jej, to bylo blbě. Tam byl někdo malou v lávě, jsem slyšel. No, tady dal někdo dvakrát malou zbytečně, už tam mohl bejt. No jo, to se stává. Kamo, já to líbnu, ti říkám hned. Ty jsi to chtěl takhle zkrátit, Tomáši. Ono to samozřejmě jde, kdybych nebyl radovaný a třikrát se netrefil vedle. A teď tam půjdu na 6 šťouchů, vole. Ajajaj. No, já jsem mohl být třeba na 2. Ale 6 je furt dobrých, já jsem dal 5, dal 4, ten nás tady všechny přepálil. Všechny, musíte hledat svoje cesty, hoši. Dneska bych vám chtěl ukázat, jak si sestavit váš gear od SteelSeries, pokud máte omezený budget, ale chcete kvalitu. Začal bych dobrou myší. Rival 3 je klasika, jedna z nejlepších entry-level herních myší, má plně RGB podsvícení, pár bonusových tlačítek. Pokud máte radši wireless verzi, tak samozřejmě existuje to Rival 3 wireless, která vydrží až 400 hodin na jedno nabití. No a dá se napojit jak přes Bluetooth, tak přes Wi-Fi. Jako další bych vybral sluchátka. Arctis Nova 1 mám právě na sobě, jsou to lehoučký sluchátka, který mají zároveň Clearcast technologii 2, vaši spoluhráči neuslyší to, co se děje kolem vás, což je velmi dobrý. Ale pokud byste si chtěli trochu připlatit a chtěli získat třeba RGB podsvícení anebo napojení přes USB-C, jsou tady Arctis Nova 3. A jako klávesnici bych zvolil SteelSeries Apex 3. Má to IP32 certifikaci, což je velmi fajn, pokud jsi zvyklý u počítače jíst a pít. Zároveň to má 10-zónový RGB podsvícení a super tichý switche, aby tě nikdo při tvém hraní neslyšel. Všechny odkazy vám nahážu dolů do popisu videa. Tady je to tak, jo. Tady tě to nenechá přeskočit asi. No. No, nenechá spíš asi. Tohle to bylo možná zbytečný risk. Jojojoj. The fuck? Dobrý. Já jsem celkem v klidu. To bych mohl dát na 3, když to teď dobře šťouchnu. Kolik máte vy? 2 zatím. 3. Jsem se odrazil do lávy. No jo, skvělý, boxovací pytel. O co jsem se to zasek? Kámo, tak to je neférový, mám to na 4, ale úplně jako neférově, absolutně neférově. Rady, proč máš 5? Protože se to občas stane prostě, občas to nevyjde. Ne, Tomáši, to... Já jsem tam přes jak lešel a najednou jsem se zastavil vzduchem jenom prostě. Čekal jsem, že se mi to stane taky, jo. No ale mám 4, jsem spokojený, mám nejmíň. Nějaký sásky? Co, hoši? Počkej, kam až jdem? Až, počkej, jo, doprava tady asi, ne? Nebo můžeš jít rovně, ne? No, jako takhle, ty teoreticky, když trefíš jinou jamku, tak by se ti to mělo započítat. Yeah. Podle mě tam nedoskočíš. No, nedoskočíš tam. Jako kam nedoskočíš? Takhle. No, jakože rady bych chtěl jít rovně na tu další jamku, jako která není tato. Jo, takhle. Okay. Jsem si dal škoda, že jsem nedal kontakt, to je největší chyba, prostě podle mě s kontaktem jsou všechny ty mapy zábavnější. Taky si myslím. Že jo, že prostě můžeš pomáhat ostatním. Zbytečný. Pěkně rady, no, pěkně. Zbytečných 5, kámo. Zbytečných 5. Já jsem tam dal o šťouk víc, no prostě, jako o 2 šťouky víc. Vlastně. Ale to je v pohodě, hele, to je, zatím mě podělal jenom začátek, to je v pohodě. Ajajaj, jetpacky. Jo, počkej, my jdeme rovně. Tak to si, to je lepší si asi nastavit. Ne! No, jakoby nevím, proč si dal maximální jako ránu, nechápu to. To ano. No, protože jsem měl vizi, Stoj. Měl jsem vizi. Nedávej maximální. Jo, aha! Ty se nesmíš dotknout té lávy ani na té lodičce, mě to vrátilo. Vůbec se nesmíš dotknout. No, tak to bych to dal jinak. Aha. Teď jsme to samozřejmě vyspoilerovali Honzovi, co má dělat. A teď já nemám v plánu se dotýkat té lávy. Ne, kámo, mě to odrazilo z té díry! Jak to? Kámo, zbytečně. To mohl být na 4 kradek. Ale dobrý, Honza 5. Ne! Honza 6, ale tohle je neférový.
No hele, a už, yeah. už jsme v obod. Tohle je absolutně neférový, jenom bych to chtěl říct, jo? Jenom bych to chtěl zmínit. Aha, co to je zase za mýmluby tohleto? Jseš nějak salty, ne? Sem! Víš co, jak říká Young Lean, bitches come and go. But you know I stay, přesně. Hele! Chápete to? Ne. Možná. Možná to chápu. Jo. Podle mě musíš tady se trefit přesně do té trubky, jak je ta šipka, no. Mělo by to jít, si myslím. A myslím si, že když si jakoby najedeš a pak dáš menší, že uděláš líp, ale nechci ti do toho kezit. Tohle je fakt shit. No. Jo. No. Ne! Jo, máš pravdu. Jo, máš pravdu, ale jakoby nesouhlasím s tím. Máš, co máš dělat teďka jako? No, jdeš dopředu. Aha. Hele Honzo, můžu se tě zeptat, na kolik šťouchů to tam máš? Nech toho teď? Tomáši, nech toho, nechtěl se sázet, nemáš nárok na to se ptát. Nemáš nárok. Jo, to je blbý, kámo, 6. Sakra! Je to jako blbý, no, nezávidím ti to. Kámo, prostě. Díky to jeho video, musím hrát špatně. A jo, ty vole, já jsem retardovaný, tak to jsem omluvil. Tak to je zlý. Ne. Zl? Jo. Ty máš... Jo, chápu. What the fuck? Jo, takhle. Aha. Ano, takhle to vážím. Aha. Přesně. Aha, to se nehejbe. Já jsem myslel, že to s tebou úplně jako rostlo, že tě to úplně rozdrancuje. A ono vůbec. Jino. Hoši, co se děje? Ježišmarja Tomáši. Co se děje, Tomčo? Kde je problém? Kámo, tak kámo, já nevím. Tak hitla karma. Tebe tak moc hitla karma. Tak já fakt nevím, ale. No, dobrý. Kámo, proč prostě, já jsem mohl jít na 5 nebo na 4, vole. On se určitě je fakt jako strašně smutná situace. Ale teď jsem zase jeden za tebou, ale to je furt dobrý. To je fakt smutná situace, Tomáš. To je úplně v pohodě, vole. No jasně, chápu. Jasně. Nerozumím. Takže... Já tomu rozumím naprosto přesně, vole. Děkuji. Hezky, hezky. Tak mě nady, tak mě. Já jsem nechtěl riskovat jako ten teleport, protože jsem si nebyl jistý, jestli to není bait a neodhodí tě to někam, tak jsem rozšel jako radši stranou. Máš ale krásnou pozici, Tomáši, líbí se, jenom jsem to chtěl zmínit. To je v pohodě. Jaj. Proč to mají tak zle udělaný? Fakt zlý, ale to je jako... Nekece, kamo, ale tak kolik jsem dál, jako jak mě to mohlo odrazit. To je fakt vošklivácký, jako. No tak jako zase zbytečný šťouch opět. Prostě to je příběh mýho života. Zbytečný šťouch. Dáváš zbytečný šťouchy? Prostě jo. Pojď tam. Ono to je zarážka. Četýre. Kámo, ono to je zarážka, jak to... Kámo, rady víš, že to nemůžeš přeskočit, protože tam je zarážka. Počkej, tam je zarážka. Jo. Jak já jsem to trefil na první dobrou teda, jako, takže nevím, jo. Ale... No jako můžeš to přeskočit, když to úplně přeletíš, ale jakoby, když to přeletíš jenom trochu, tak se to zasekne prostě. Jo. Kámo, to je strašně jednoduchý. No, tak ale kdyby jsi dal velkou, tak on to přeskáče, podle mě. Jo, to jako jo, to jo. Tomáši, líbí se mi tvoje skóre. Kámo, rady nás poráží úplně. Jo, stejný, je to v pohodě. Ale, uši. To není video ke mně, to je video jako koncové. No já vím, no. Já... Ne, kámo, já jsem to... To bylo jako skválně takhle málo, Tomáši. Ne, vole. Ne! Sakra. Kámo, zbytečný 3 prostě jako. Fakt, úplně zbytečný 3. Já jsem měl jako takovou vizi. Jo, měl jsi vizi, ale neviděl jsi to. No ne, no, tak já jsem měl takovou vizi. Pak se skončil jako já, rozumím, no. Hele, já nechci tady předbíhat nějak, jo, největší, ale líbí největší. Se mi tvoje pozice, Honzo. Nechci nějak předbíhat, ale tvoje pozice se mi... Ne, já jsem měl totiž vizi, Tomáš, já jsem to chtěl cheatnout a chtěl jsem se odrazit o tu lávu jakoby dál a ono mě to prostě jako spálilo, bohužel. No a chápeš, že když jsi skočil do té díry na začátku, tak bys přijel přímo do jamky, jakoby stačil se do ní trefit. A jo, ale to není ono.
Já jsem se do ní jenom netrefil, to byl jako jediný můj problém v tu chvíli. Prostě to není ono. Uj, ne. Ne, stůj. Ne! Zemiláva. Ty kráso malá zase. Zbytečný, vole. Zbytečný čtyři štouky. Stral na čtyři? Zbytečný čtyři štouky. Proč? Ono se to taky zadělává i tohle? Jo. Mě to vystrčilo z toho. Tak mám taky čtyři. Jinak jsem měl tři. Čuma, on to slajdne. On to slajdne. Taky, kámo. Úplně to stejný prostě. Ale je tam zarážka, kámo. Kdyby tě to schodilo dolů, to by bylo teprve. Ale to by mělo být bez té zarážky. Mě to přijde hrozně jako jednoduchý. Takhle je jako škoda. Chápeš, tohle to mi přijde jako... Takový neférový. Ale. Lidsky. Co je tohle pro boha? Chápete to? No takhle minimálně musíme jít dolů prostě asi. Okej. Okay. Dál se uvidí. Jo, okej. Okay. Mhm, to bylo dobrý, Honzo. Velmi dobře nadčasovaný. No, děkuji, chtěl říct. Viděl jsi to? Taky moc hezký načasování, Tomáši, kamo, taky moc pěkný. Kamo, tak to reálně bylo oceňuju. Dobrý načasování. Kamo, tady, takhle. Můžeš říkat, co chceš, ale na načasování nemůžeš říct půl slova, vole. No ale tak jako taky zvládnu načasovat, když dám plný knedlík, vole. Ale tady... jsi mě dal plný knedlík, vole. To bylo hrozný načasování. Tak to nebyl plný knedlík, kamo. No, to je přesně to, co bych od toho očekával, Tomáši. Tam jako, stačilo dát malinko menší šťoušík. A vole, no takový maličko menší šťoušik jsem se mohl dát taky jako, ale to ale prostě... Ale ne miniaturní, ale abych se zasek o tu zítku a nepřeskočil. Hele, to, sedm jamek teprve se rozhodne o tom, kdo tady prostě jako sází. Mhm. Aha, ono takhle nejde. Ne, ono to tak jde. Jo, takhle. Tak nic, no. Jo, chápu. Co děláš, prdel? Jo, chápu. Tak je to dobrý. Už jsem chtěl být naštvaný, ale tady to budou jasný čtyři. A jsi dal kolik, Tomáše, prosím tě? Samozřejmě, že jo. Protože kolik? Na tři. Kdo umí, ten umí. Na tři. Jo, no, takže ty jsi dal o jeden bodík a prostě flexíš tady. O jeden bodík a flexím, protože teď jsem o čtyři před tebou, podle mě. No, tak jako. Aha, takže tady. Já bych se na to zatím tolik neupínal, jo? Kvělý. Jiná cesta tu není jen tak mimochodem, takže je to náhoda podle mě. Ne. Okay. Cože? Jo, jeho to tam prostě hodilo. Kamo, ale... Mně si tady přehazujou ty černý díry, vole. Kamo! Mně si to přehodilo až na začátek zpátky! What the fuck? Já jsem zpátky na začátku. Pojď, já potřebuji mě, kámo, vždycky ta poslední mě vyhodí špatně. No! A dopředu, vole, ne dozadu. Nech to bejt, radio, nekoment, vůbec to nekomentuj. Kámo, já jsem měl strach, že mě ta černá díra pohltí, když od ní pojedu prostě. Na pět, no. Kámo, mě to teď zastavilo prostě v nějaký černý díře. No a tak když se rozjedíte v pohodě, Tomáši. Yeah. Kámo, ty máš takový štěstí. A teď, kámo, teď podívej se, jak to bude chtít odpálit a sebere ho. Ne! Na čtyři! Do prčec! Kámo, takový čtvorlístkár. A pořád máme šanci. Pořád máme šanci, Rady. Takhle, jakože pořád ty máš šanci nebejt šanci? Poslední ve svém videu, nebo o čem se tady bavíme ty? Ano. Čekaj, kam máme jít? No. Mám takovou vizi. Ty máš vizi, jo? Jo, skvělý. Zasekl jsem se a už nemám freakem. Tak jo. Ne,
Ne, ne. Tak tohle je štvorlístkár, kámo. Jak štvorlístkár? No, skočil přímo do ty díry a ne vedle jako já. No, no ne, tak já to mám taky jako na 3, to je v pohodě. No jo, ale mohl to mít třeba na 4, vole, že jo? Chci to mít na 2, Tomáš, reálně. Ne. To si děláš srandu. Kámo, tebe zbombilo to kladivo. To kladivo tě jako rozseká a pak tě to vrátí zpátky, no. Radši to obejdi. Já kámo, jsem prostě líknul moji taktiku moc brzo. Rady. Ne, jako takhle, já jsem byl ve Freecamu, já jsem to viděl taky, ale spíš, kámo, rady, teď to znamená, že spadnul, vole. A kdo bude první teď? Kámo, rady se blíží, kámo, rady, proč tam neobjedeš? Proč nejdeš ze strany, vole? Já tomu nechápu, nerozumím tomu. On teď spadne za tebe možná i. Ne, skoro, ne, tak ne, ještě skoro. Ne, ještě ne. Ale jsme blízko. No, teď se to dost vyrovnalo tímhletím. Aha. Ne. Jo. Rady? Ty kráso! Už jsem tě tam viděl normálně. Víš, jaký to je? Ty vole, a jemu to tam sjede! Kámo, jemu to tam sjede! Protože jsem to dal dobře, vole. Ale dobrý, jako náskok tam pořád je. Sladká vůně postupu. Já mám 16. Joch, jasně. Oh. Jo, ta cedulka je pevná. Jsem tě mohl nechat zjistit asi. Ne, já jsem, jako bych chtěl dát velkou, ale ne tak velkou. A špatně jsem to spočítal. Stůj. Ty vole! Kámo, tak ale to ne. To fakt ne. Jo, nejde to. Tohle, to lžeš. Ne, kámo, já teď projebu svůj lead. Úplně zbytečně teď projebu svůj lead, kámo. Já taky, kámo, to je v pohodě. V pohodě, projebávejte si svůj lead, prostě dle libosti. Kámo, já se vystroukuju tady asi, nebo já nevím, vole. Tak jo, 6, pánové, doufám, že nemáte ještě třeba 6? Nebo něco? Aha, vidím, že Tomáš má 6 a začal mít strach. 7, bude to na 8. Kámo, 8 je pro mě pořád jako úplně v klidu. Nebo 9? Nebo 9? A škoda, škoda. 8 je, vole, safe, jako, safe. Rady se rozhodl, že prostě jako nechce jako být tady v tom zápase, nebo? A hele, už to vypočítali, je to dobrý. To bude třeba 11. Tady dej, kámo, menší, jo? Dej třeba 12. Kámo, 2,5 je plné málo. A on je dost blízko, ale. No, no akorát. No, krásná 11. Jen počkej, vole. Dobrý. Kouknu a vidím prostě. Kouknu, když vidím 11, jak vím, jako. Posunul, že jo? No, už dobrý, je to tady. Dobrý, Tomáši, dejchám ti na paty. Jo. No, mě to odhodilo do jiný dráhy. What the fuck? Jak? Dobrý, na 3. Doufám, že to budete mít na méně než 3, abyste mohli pokračovat ve vaší... Tomáši! Víš, co to znamená? Že jsme stejně, vole. Ano. No, že poslední jáma rozhodne o tom, rozhodne. Kdo dostane drtivou porážku. A? Jo. Chápu. A? Aha. Jsem háj. Kámo. Ne! Let's go! Počkej, on se odrazí. Ne! Yes! Naprosto férový, Tomáši. Tady to ti musím uznat. Máš tady výhru, o krásný bodík. Tohle je od nás pro všechno, kupujeme všechno. Díky, že jste koukali. Hoďte like, napište koment a vidíme se zase příště. Čau!